Ve 23. kole Fortuna ligy zavítají sešívaní na hřiště Slovácka. Klub z Uherského Hradiště se aktuálně nachází na 9. místě tabulky a na jaře ve dvou zápasech získal pouze jeden bod. V podzimní části sezóny ale ukázal, že favority z čela tabulky umí notně potrápit. Slovácko hraje velice dobře vlastně s těma týmama vlastně z popředí tabulky a na podzim vlastně dvakrát porazili Plzeň. Vlastně i v tom domácím prostředí jsou velice silný a ty zápasy tam jsou vlastně velice, velice těžký, takže je to tým, který je velice pracovitý, výborně organizovaný a kor v tom domácím prostředí je velice silný, takže tam určitě nás nečeká nic jednoduchého, vlastně jsme hráli tam před rokem a v půlce jsme vyhráli, byl to velice těžký vlastně zápas a od té doby se tam událo vlastně hodně změn a je to prostě tým, který proti těm nejlepším týmům podává ty nejlepší výkony a pravidelně obírá obody, takže je to v domácím prostředí strašně silný soupeř. Zápas to bude určitě těžký, právě protože že získali vlastně jenom jeden bod ze dvou zápasů, tak budou chtít získat tři, což bude pro nás těžké, ale my tam určitě jedeme s tím, že budeme chtít vyhrát, takže doufám, že se nám to povede. Týden po zápase v Uherském Hradišti čeká sešívané derby proti Spartě. Slavisté se ale podle trenéra soustředí pouze na nedělní utkání na jihu Moravy, ve kterém budou chtít potvrdit tři body ze zápasu s Opavou. Musíme zvládnout tenhle ten zápas a teďka vlastně každý ten čas trošku hraje pro nás vlastně pro vlastně slaďování toho týmu po všech stránkách a ty kluci si vlastně zvykají na Slávy, ty, kteří vlastně přišli, ty, kteří jsou tady díl, tak trošku na jiný role, takže každý ten nejenom výsledek, ale třeba i výkon to může napomoct, takže pro nás teď jsou důležitý nejenom ty výsledky, ale i ty výkony toho týmu, takže teď je pro nás důležitý navázat na ten poslední zápas s Opavou a zvládnout to nedělní utkání, který bude fakt velice náročný a to, co přijde potom, tak to bude ten další příběh. Teď je prostě důležitý potvrdit ten třeba i v některých fázích výkonu prostě s tou Opavou a navázat na to. My chceme jít zápas od zápasu, vyhrát každý zápas, takže jak jsem říkal, určitě s tama chceme dovést tři body. Říká sešívaný záložník, který do Slavie v zimě přišel právě ze Slovácka a věří, že na hřišti svého bývalého klubu zasáhne i do zápasu. Myslím si, že jo, no, ale záleží na trenérovi samozřejmě. Chtěl bych hrát každý zápas, ale uvidíme, no. Věřím, že se na hřiště dostanu a hlavně, jak jsem říkal, hlavně ať se vyhraje. Po karetním trestu se do sestavy sešívaných vrací Oskar. S ním trenéři počítají jak do středu zálohy, tak na pozici křídelního hráče. Je samozřejmě dobře, že ho máme k dispozici, on je hlavně univerzální voják, takový univerzální hráč. Při těch postů zvládne hodně, jakýkoliv v té středové řadě, ať už vlastně na štítu, na tom ofenzivním záložníku, na tom playmakerovi, nebo v poli. A stejně dobře dokáže hrát i na křídle, takže pro nás je důležité to, že ho máme k dispozici, ať už jako hráč od začátku, nebo k tomu, kdo třeba na dostřídání do té třeba i křídelní pozice, takže navíc je to levonový hráč, kterých moc nemáme vlastně, ať už v kádru nebo v té základní sestavě, takže je to určitě velký bonus, že ho máme k dispozici. Dobrou zprávou pro všechny slávisty je, že by k utkání na Slovácku měli být připraveni Ibrahim Traoré i Laco Takáč, kteří se už v pondělí zapojili do plného tréninku s týmem. Já si myslím, že oba budou připraveni, nechci to zakřikávat, ale vlastně oba od pondělí trénují naplno s týmem a i když Laco ještě s drobnýma takovýma úlevama, spíš preventivníma, a já si myslím, že teď momentálně bych je počítal vlastně mezi zdraví hráče, samozřejmě u Laco s nějakým mankem, ale myslím si, že když budeme potřebovat, tak oba budou připravený v neděli do nominace. Slavisté se na jihu Moravy mohou opět těšit na velkou podporu sešívaných fanoušků, kterých do vzdáleného Uherského Hradiště zamíří hned několik stovek. Doma jsem to zažil vlastně teďka poprvé a musím říct, že je to něco neskutečného, tak doufám, že nás takhle budou podporovat i venku. Je to vždycky strašný rozdíl, že prostě musím to říct vlastně s ohledem třeba na ty moje nebo naše předchozí angažmá, že prostě ty zápasy venku
naopak, když vlastně máte skoro domácí prostředí a vidíte, že ty lidi za vám přijdou, tak vám to určitě strašně pomůže. Pro nás teď tyhle ty věci jsou hrozně důležitý, protože fakt tady máme za jako mladý kádr a spousta hráčů, teď vlastně jsme bavili o Oskim, to další hráč si může debutovat a pro ty hráče to samozřejmě hodně důležitý. Zápas proti Slovácku začíná na stadionu Miroslava Valenty v neděli ve 14:30. Vstupenky doporučujeme zakoupit už teď online na webových stránkách Slovácka. V prodeji budou ale i na místě, pokladny u stadionu se otevírají 2 hodiny před výkopem. Všechny další důležité informace naleznete na našem webu slavia.cz. Pro novinky přímo z A-týmu nezapomeňte sledovat i naše sociální sítě.